strana dvě, prázdný čtverec, cvičení 2. Přečteme si zadání. Nakresli a napiš čísla 1, 2. Podíváme se na Matýska, jak nám to vysvětlí. Matýsek si ještě jednou přečte zadání. Nakresli a napiš čísla 1, 2. Vykouzlil tušku. Jo, jedno kolečko jsem nakreslil hrušku tak jenom jednu, aby to bylo stejně a jsem napsal číslo, které ten počet vyjadřuje číslo jedna. Zvětšíme si obrázek a pustíme se do toho také. Takže jedno kolečko, obtáhnu jednu hrušku, napíšu číslo jedna. Dvě kolečka, dvě nějaké předměty. Tak když tady je hruška, tak zůstaneme u toho ovoce. Tak dvě jablíčka. Tak, Juh, to se mi moc nepovedlo. Umíte lepší? Tak tato to druhé. Zkusím ho nakreslit jinak. Takhle. No, to už je lepší. Takže dvě jablíčka, dvě kolečka, číslo dvě. Tak tohle cvičení není těžké, to zvládnete.